kouzelníka Bokustóna a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat. Vstávat a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Vstávat a cvičit. Tak honem, Bobku, přijela pouť. Hle, cylindr. Hele, ten má stejný klobouk, jako máme my. Viď, Bobe? Kde pak by ho asi vzal, prosím tě? Bobku, kde je klobouk? Že ho má na hlavě ten kouzelník? Musíme za ním. To je krása. Pane, prosím vás, svezte nás aspoň jednou. Podívejte se, mládenci, když bude jeden točit klikou, může se druhý povozit. Tak děj, Bobku, točit. Točit ty, Bobe. Já se svezu. Když vidím, jak jsi uřícený, tak si myslím, že to svezení za tu námahu ani nestojí. Pojď, půjdem jinam. Hele, náš člověk. Jo, a bez klobouku. A posunu mušku o milimetr a uvidíme, kdo se strefí. Mladý pane, nechcete si zastřílet? Já chci střelit balónek. Pane, kdybyste dovolil, já bych to zkusil. Hele, říkala o milimetr. Na, jo, vajs, prás! Děkujeme, pane. To už stačí. Počkejte, já ty růže dostanu zpátky. Hele, ženská odstřelnice nás hledá. Abyste viděli, že nešvindluji, zavážu si, prosím, před vámi své oči klid. Prosím, to hlavní teprve přijde. Já vytáhnu holuba.
Taky. Neviděl a už mi nesmí na oči. Tam jsou. Ale okamžitě se zastavte, nebo střelím.